Zdar, tady Staroida, vítám u nečekaného videa. Dneska už mám video renderovaný, nemůžu ho uploadovat, protože si chci zahrát a úplně bych si zrušil, ne? A jdu si zahrát, tak jsem si říkal, že to zkusím dělat jako z toho let's play. Já jsem to zkoušel zase třikrát a vždycky byl blbej zvuk, protože tady je fakt špatná akustika, je to velká místnost. Ale hlavně jsem měl ten mikrofon jakoby vedle. Teď to mám před sebou, takže budu koukat takhle dolů do monitoru, u toho mluvit. A omlouvám se za ten bordel za sebou, no prostě pracovná žehlí se tady, těžší prádlo. Takže já to pak nějak vyříznu a hodím se nějak menší tam, aby to nebylo za stolik vidět. Tak jo, tady na to dáme nějaký multiplayer se zergama, zkusíme mlátit zase nějakého protose. Pojďme to házet nějaký protose. A snad to bude slyšet, no prostě budu toho mluvit a když tak to nevíde a je to. Bože, bych teď vyzkoušel, tak já ještě vyzkouším, jak se to chytá a pak tam přejdem. Tak zvuk asi dobrý, jo, ale mezi tím jsem tady nahrával půlhodinový video a to byla hra, kdy to byl nějaký noob, protos, ani neexpandoval nic. Úplně se zakanonoval, takže než jsem učistil tu základnu, chvilku to trvalo, pak jsem zjistil, že jsem mezi tím expandoval a tam měl těch kanonů asi 30. Tak jsem postavil armádu Guardianu, že mu to vyčistím a v tu chvíli dropnu. Takže jsem jakoby kliknul Victory, hodilo mi to Defeat, takže mi to ještě odečetlo MMR. Zkusíme novou hru. A zase do toho řeknu to, co jsem říkal předtím. Takže jdeme do toho. Takže jsme ve hře, dávám multiplayer, dáme expansion, Broodwar pěkně. Tady si vybírám, kde budu hrát, na jakém serveru. Tady vpravo vidím svůj profil. 45 win rate, procent, mám 12 proher, 10 výher. Tak, teď jsem v tomhle mým okně, kde jsem vlastně v chatu českým, tady jsou český hráči nějaký, nám nic neříkají, třeba z Nixu, koho bych znal. A tady v původním StarCraftu byly jen dvě volby, create a join, to znamená, vytvoříte hru, někdo se k vám připojí, nebo vy se připojíte, což vedlo k takovým toxickému chování, že se tam nalákávali prostě noobové a pak stávali na prdel, to se mi stalo taky. A teď tady nové je možnost ranked, což je vlastně automatické vyhledání proti hráče podle toho, jak jste jakoby dobrý, jaký máte MMR. Už nahrávám? Jo, nahrávám, dobrý. Tak jo, a vyhledávám hru nějakou. Tak ať mi to aspoň nějakou hru, klidně ať prohraju, to už bych asi uploadnul s prohrou klidně. Nějaký dvě rychlé hry by to chtělo, no. Třeba ZVZ by mohl být, protože to bych si dal 9,5 a pěkně bych ho rašnul. Že to mi někdo udělal, no tak co, tak to udělá taky, ne? Když to funguje. Tak. Koukneme na mapu. Jo, to je ta samá, co jsem teď hrál a ZVZ. Tak jo, tady jdeme na to 9,5 a pěkně ho rašnem. Tak, na začátku důležitý split, protože ty dělníci se sami nesplitnou. Pošlu Overlorda. No takhle to uděláme, ho pošlu sem. A když on přiletí ke mně, tak vím, že je tam nade mnou. A když ne, tak bude v těch horních pozicích. Jo a když si ho rašnou, tak je potřeba, abych samozřejmě věděl, kde je, aby pak lingové neběželi zbytečně. Tady si hlídám každého z těch dělníků, aby šel kam má. To znamená nějaký volný peč. Tak, teď šetříme na 200. Postavíme půl. Pak dělníka, gaz, dělníka, overlorda. Těšit gaz, abych měl rychle speed. Tak se bude rychlejší o něco, no, nevadí. A já pošlu scouta asi. Jo, už jsem nastavil ten. Overlorda. Tak.
Když budu šetřit barvy na lingy. Jo. Namasuju je, dokud nebude spít a pak. Vy natěžím jenom na spít a pak hnedka ze stolu. Vypadá, že tu možná bude dělat to samé. Tak. A tady není, takže jdu domů, protože mezi tím, co se tady proskautuje tady. Takže tam vedle mě, výborně. Jsme, no. Tam se mi jde. Tak se mi jde, hlasujeme. Vedeme, to vypadá, že to, že nemusí být. Jo, mají hodně, tak pojď. Ale přežil jsem to. Oh, shit. Zajímavá hra. To mě zajímá, co on tam teďka dělá, když tak masoval ty lingy. A další. Klasický trik, jak zabít toho lorda, vylezem nad ní.
Jaký pálek? Tak on si myslel, že mě zažene, ty vole. Tak to dáme lurkery. Jo. To je zase hrát, ty vole. Musím trochu ukončit. Nevím, co jsem myslel o Koreji. Tak jo, 14 minut, no to byla hra, ani jsem pak už v konci nekecal, no. Dobrý, zkusím ještě. Předtím zase, co ty vole... To dobrý bylo, že se mě podařilo jakoby bránit ten první útok, i když jsem přišel o dost. A pak jsem stavil dělníky a on furt masoval lingy, no a tím, že jsem tam měl ty smkeny a on prostě byl netrpělivý, tak to dostal trošku, no. Tady mám nějakou pořádnou hru. A tak tohle bylo, jakoby víceméně. GG mod Herficker mi napsal. Jsem chtěl říct, těšte se na video, co jsem dneska natočil, jenže tohle vydám, jestli ho vydám, tak až potom.
Takže tak, no. A tak chcete nějaké odlehčení potom. Sluníčkovským videu. Jsem zvědavý, co hodí, na mě natočí, uděláme reklamu. Letos. Jo, zkusíme expanzi. No, uvidíme. Teď jsem zlutej, hop, split. Dobře, to se mi docela povedlo. Tak, vyzkoušíme jeden roh a uvidíme. Samozřejmě nejlepší je dávat dělníky na ty minerál peče, které jsou blízko. To je stejný věc v každém StarCraftu. Teď jsem chtěl říct, takže zase jak předtím, že to byla ta první hra, kterou jsem smáznul nahrávání potom. Takže půjdem 9. Dělníků, Overlorda, Extractor Trick. Do 12, pak expanzi. Nezůstane. No. To vědově, co zůstává zatím. Takže extraktor trik, abych měl o jedno víc supply, to asi. Stejně si nemyslím, že na to kouká někdo, kdo by StarCraft neznal. Ale tak, na to to no. Tak, tady bude expanze. A v tom jdu, kdyby posílal dělníka, aby mi to nějak bloknul, tak ať už tak si mu tam schovám, ale uvidíme. Kde je ten? Kde se tady je? A viděl mě. Neviděl. Hledá, hledá, nenajde. Máš braný, tak pojď. Hele, ať si klidně otravujeme. Já to tady myslím. Gas. No. Jedno hodin. Aha, až tak. Takže klasika, hop. No, jak se tady schováno, tak já budu těžit tady. Jo, počkat, aha. No. Půlku sem, hold, bude trošku krvavý, no, ale... Zrno.
Ahoj, Kanadin. Frér. Musím se mrknout. Trošku mě potrápil, no, tak snad mi nezůstal moc ekonomiky, tady mě zabil pár těch. Tak je tady v rohu. No, expanzi, tak to musíme dohnat. Musíme tam doletět. To je jedno nevěr. Teďka postaví ty lítající svině a jsem hotový. No, co říkám. Ani. Tohle bylo dvojce, no. Zapíkat se a postavit nějaký ty Fénixy, že jo, a pak to vykylit. Tak co, zase dám to nějaký ty vole, no. Ach jo. Asi jo. Když už to nahrávám takhle. Čas dochází, takže to nechám být už. Takže to by bylo všechno. Pokud se líbilo, dejte like. Jo, zase to je takový odpočinkový video, co tam střelím někde mezi a budu natáčet dál normálně. Tak jo, takže zdar a uvidíme se u dalšího let's play.